lavinový problém, starý sníh, to je jediný problém, který nejsme schopni odhalit vlastním znakem a musíme si proto udělat sněhový profil a hledat ho v sněhovém profilu. Starý sníh neznamená, že by byl starý jakoby časově, týden, měsíc starý sníh, ale že v tom sněhu nám proběhly nějaké přeměny toho sněhu a vznikly nám tady hranatozrnitý sníh nebo pohárkový krystaly, nebo tady můžeme mít zasněženou povrchovou jinovatku. Tady ty druhy sněhu jsou velmi nestabilní, čím jsou větší, tím jsou nestabilnější a zase můžete si to představit, kuličkový ložiska na nějaký nakloněný rovině, na tom dáme desku sněhu a ta nám krásně po ní ujede, úplně se kutálí. Tady dneska se ten starý sníh nenaschází, ale je typický, leskne se, vypadá jako cukr krystal a když to budeme dělat, si ten sněhový profil na větším sklonu svahu a budou dostatečně velký ty zrna, tak už se z toho ty zrna sami vysejpají z toho sněhového profilu. Vzniknou nám tady takovýhle dutý místa. Ten starý sníh je typický spíš pro severní svahy, potřebuje k tomu dlouhodobý mrazy, minimálně týden, 14 dní dlouhodobý mrazy, aby nám ten sníh vzniknul. Vzniká tak, že vlhkost, která je uvnitř sněhové pokrývky, nám vstoupá nahoru a když se zarazí na nějaký tvrdší vrstvě, tak tam ta vlhkost začne namrzat na těch jednotlivých krystalech a ten sníh nám začne růst. Pokud se ten starý sníh nachází v sněhové pokrývce, je to nebezpečný, záleží ještě na sklonu svahu, záleží na velikosti těch zrn a pokud se tam ten sníh nachází, raději bych volil nějakou jinou trasu, protože laviny z toho starého sněhu jsme schopni uvolnit i na dálku, můžeme jít údolím a tu lavinu si můžeme uvolnit daleko nad sebou.